náročný den. Skôr celý taky zmečený. Tomu rozumím. Taky se občas připadáme jak Alenka v říši divů. Zachovali se k vám dost trápně. Myslíte? No jasné. Vůbec si nezaslouží, abyste se kvůli tomu trápila. Serte na to, to by povedala moje babka. Na co? No, veď na ty reči o vašem veku. Vy na svoj vek vyzeráte úplně v pohodě, veď jste stále krásná. Prirodzene krásná. Děkuju. Ty americké herečky, veď jsou všetky rovnaké, jako jsou pozošívané. Jedna kreatura vedla druhej. Veď to už nie sú ani ľudia, viete, sama plastika, chémia. A im to príde byť úplne v pohode. Viete, moja mamina je rovnako stará ako vy a vyzerá o 20 rokov staršie. Ďakujem. Pekný deň.